Zdravím lidi u dnešního videa na hru East India Company. Začínáme let's play na další hru. Takže dáme kampaň. Dáme si velkou kampaň. Budeme hrát za Británii. Dám si nízkou obtížnost. Reálnost bitvy si dám. Asi simulátor. A dáme start. Já budu přečítat tady jenom trošku ty věci. Takže hlavní věc. Vstoupit do domovského přístavu. A podnikání se samozřejmě obejde bez lodi, takže si jako prvořadý úkol zapiš stavbu nějaké lodi. Nesplnění této podmínky máš jeden rok. Takže jdeme do svého britského přístavu v Londýně. A čeho se hra neobejde? Samozřejmě otevři lodnice a postav loď. Takže já si postavím zatím nejlepší loď, kterou zatím můžu. A to je škuner. Mohl bych sice teď klidně už i brigu. Problém je ten, že... Ukaž, 60 tisíc, kolik mám? Šebeka. Tak jo, tak bereme šebeku. No, hned z začátku koukám. Otevře okna foto a obchodní stanice a nakup nějaké zboží. Albion. Obchodní radnice, flotila, náklad. A prodáme cukr. A víte co, my ho prodáme ještě víc v těch dalších stavbách. Aha. Tak můžeme mít zatím v této lodi jenom 10 tun. U té další lodi už budeme moct mít víc. Označ svou fotu a vydat. A mám mi vydat rozkaz k plavidlu libovolného indického přístavu. Rozkaz k plavidlu. Pokud úkol nesplníš určitě, jinými slovy, hra skončí. Mám 3 roky na to doplout do nějakého indického přístavu a něco v něm prodat. Samozřejmě hra se neobejde bez lodních bitev a dobývání pevností pirátů a tak. Ovšem hra vám hned z začátku doporučuje jednu věc a to rovnou můžu doporučit klidně i já. A to je to, hned z začátku neútočit na žádný tady státy jako Dánsko, Francie, Německo, Holandsko, Portugalsko, Španělsko, Švédsko. Protože vám to bude odebírat docela tučný prachy. Jak chci peníze zpátky. Pohrozit válkou, nevadí. Německo je stejně na prd. To je země na prd. No dobře, není. Tak. Myslím, že ještě můžeme udělat jednu věc a to je prohlídnout si mapu. Musím říct, docela velká. Je tady ta... jsou tady... Počkej. Raz, dva, tři... A do Afriky jsme dopluli poprvé. Lisabon, to je Španělsko, tohle je Německo, tohle je Švédsko, tohle je Německo, tohle je... Tyjo, to mi... Uh,
Dánsko a Švédsko je tam to. To je Portugalsko, jo, to je Portugalsko ještě tady. A pak samozřejmě ještě Anglie. A samozřejmě pokud chcete mít víc přístavů, tak musíte dobývat. Tady půlku, tady Afriku. Nevím, co je tohle, to vypadá spíš taky trošku jako... To je pomalu jak Asie. Pak tady je Indie. Jo, tady. No, trošku zrychlím čas, ať je tam trošku rychleji ten cikán. Nebejte to rasisticky. A. Uděláme jednoduchou věc. La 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 la. A mě by teď bude dobrý udělat jednoduchou věc. Počkat, doky. Do nové, načené. Tak do nové. Máme šebeku. Počkej, najmeme nějakého kapitána. Třeba tohle. A toho zatím nechám v Británii. Dobře, nenechám. Ne, ať jde do Janamu a něco tam po něm budu chtít. Jinak hrať zatím v této části Let's Play hra bude určitě hodně pro vás nudná, protože to jediný dobývání, co tady zatím bude, bude jedno. Plus ještě nějaký, který budu samozřejmě používat už ty šebeky a tak. Protože už je můžu, protože je můžu, že jo. Ovšem budu potřebovat víc peněz, abych si mohl dovolit na nějakou úplně obrovskou tu. Jinak můžete mít celkově v jedné flotile 5 lodí. A pokud máte třeba řadovou loď, která má 90 děl a máte jí 5, tak určitě pokud půjdete proti třeba nějaký armádě, která má třeba jenom brigy a má jich 5, tak vy máte že o těch 90 děl a ještě k tomu obrovskou posádku, obrovskou loď, která je strašně ubráněná, jo, prostě. Port Blair. Blair. Tohle ten nakonec ještě obsadím, jo, jen tak pro informaci. Jo, poprvé jsme dopluli sem. Nakupe kukoj HOK a doprav je do svého domovského přístavu. Takže mám něco nakoupit. Třeba... To jsem úplně perfektní nápad. A koupíme porcelán. Protože ten teď budeme hodně potřebovat. Proč se ptáte? No protože to bude vlastně jeden z úkolů. Budeme muset 50 tun porcelánu. A 50 tun tamhle toho hedvábí. 50 tun čaje, ale to už bude volitelný úkol, ale bude to muset udělat. Pokud budete chtít, nebo třeba takhle koření a pak porazit jednu loď. Což se bude hodit pak proti pirátům, kde ty určitě, na ty určitě zaútočíte. Protože na ty můžete, že jo, to nejsou Francouzové, nejsou to Švéďané, Švéďané. Já furt jsem ještě zvyklý z 300 bitva u termofilu říkat Peržané. Švéďané, ty. Švéďané. No dobře. Lidi ze Švédska, Afriky.
Afriku, tu můžete toho klidně dobít, jak jestli chcete. Já nevím, třeba Piráti nejsou z Dánska, Francouzi, Němci, Holanděni. Portugalci, Španěl, prostě obyvatel Španělska a dokonce už ani vůbec než už Švéďané. Statistika, bohatství. Zatím jsem nejbohatší, ale budeme muset vážně hodně nakupovat a prodávat. A hlavně třeba lodě, protože větší lodě mají větší náklad. To je jedna z věcí důležitých. Jinak samozřejmě dneska bude další díl Let's Play na Stig War. Nevím, dneska půjdeme na Magi Killy, na ty se vůbec netěším. Jsou otravný. To když vás přitlačí ke stěně, tak jste mrtví. A teď by mě zajímalo, na tohle ten úkol mám kolik let. Dostou 50 000 liber, když to splním. A kolik na to mám let? Ano. Na splnění tohoto úkolu máš 3 roky? Když to nesplním, hra skončí. Tudíž skončí celý let's play. Samozřejmě budu něco dělat i za kamerou, takže třeba ten otravný úkol s těma pitomejma 50 tunama to budu dělat taky už za kamerou, ale třeba tu bitvu proti lodím, tu si nenechám ujít. To se nenechám ujít na to. Na, hele, Matara, Port Bear, Blair a Ace. Tak můžeme klidně i Abidian, samozřejmě nakonec ještě to prodám, nebo Akra. Mají vůbec? Koukám, nikdo. Když vám nabídnu víc, tak vy už přijmete, co? To vypadá docela rozumně. Nic jsem jim nic nenabídl, to jim mám jako nabídnout nic a oni to přijmou? Švéďané, tyjo. Švéďané. Moment, podívám se, jestli tady někde není Česko. Počkej, Česko je blízko takové Německa. Takže by to mělo být někde, ku podivu, někde tady. A ku podivu, já tam vidím, počkej! Není to Vltava? Ne, to nebude Vltava, rozhodně to nemůže být Vltava. Nevím, do toho, kdyby najel loď, tak po mně hned se jede dolů. A do háje, přicházíme o prašulky. Víš co? A tady jsou Holanděné, Švéďané, Francouzi. Hele, Holanděn, Španěl. Já už chci nějaký Španěla tady. Tak, hodně štěstí. Když dostaneš, že splníš všechny úkoly kampaně nebo oslabíš všechny ostatní společnosti natolik, aby ukončili svou činnost. Další možnosti je ovládat po dobu 10 let všech 12 indických přístavů. Hodně štěstí. Nyní se podívej do výborný foto. To. Jo, tady je těch 50 tun hedvábí, porcelánu, koření, tun čaje a potopit nebo ukořistit jednu nepřátelskou loď. Já vám řeknu, já radši vezmu ten čaj a ukořistím loď. Protože tu loď tu chci prostě ukořistit.